Velkou růžovou panenku a zlatý přívěšek ve znamení Kozoroha bude mít na památku Elinka Zámečníková, která se narodila 6. ledna a stala se tak prvním miminkem v Otrokovicích v letošním roce. Rodičům i novému občánkovi přišli poblahopřát představitelé vedení města. My jsme přišli, abychom vám poblahopřáli Elince. Samozřejmě je to první občan v letošním roce, takže o to víc si toho považujeme. A oběma vám a celé rodině přejeme, co vám daří a co vám v Otrokovicích líbí. A když se líbit nebude, tak nám to přijďte říct. A tady je panenka nějaká taková a takový malý příběšek. Tak já si přidávám slovo pana starostu. Spínka, takže já budu mít potichu. Já jsem rád, že se tady v Otrokovicích vám určitě líbí a věřím, že tu zůstanete. Dcera je dosté pro radost a ať Otrokovice mají být na co pyšné. Děkuju. Na příchod nového člena rodiny se Zámečníkovi připravovali dlouho dopředu. Je to teď dobrý už. Už jsme se nějak zžili, takže už je to dobrý. Bývá pravidlem, že jméno děťátka vybírají hlavně rodiče. U Zámečníků však rozhodoval úplně někdo jiný. Nikolka. Nikolka rozhodla, takže jsme to nechali na ní. Sestra Elinky Nikolka se od prvních okamžiků o svého mladšího sourozence vzorně stará a mamince se vším pomáhá. Dobře, Nikolka se pěkně chová k Elince, takže nemáme problém. My jsme se pozvali k Zámečníkům, protože se jim narodila holčička, která se narodila 6. ledna a byla první novou občankou v roce 2015. Přišli jsme pogratulovat, přišli jsme do rodiny, kde je cítit vzájemné sympatie, samozřejmě všechno, velice pěkná pohoda a můžu říct, že taky jsme vyzvídali tedy, jestli se Zámečníků on v Otrokovicích a můžu říct, že jsem byl potěšen, že řekli, že ano, že i na tomto sídlišti, že mají tady přátelé, s kterými se také pravidelně, nepravidelně setkávají. A tak jsme se domluvili na jedné věci, že pokud by se jim něco nelíbilo, takže přijdou za panem starostou a řeknou mu to. Zimního období využívají pracovníci technických služeb Otrokovice k údržbě zeleně a likvidaci starých a nemocných stromů. Právě období vegetačního klidu je totiž pro tyto činnosti nejvhodnější. Samozřejmostí je opětovné vysazování nové zeleně, která postupně nahrazuje postižené kusy. Máme prostor na údržbu zeleně, protože bylo zamrzlé, nemusíme se teďka zabývat sněhem, takže provádíme na údržbě zeleně to, co každý rok. To znamená, s odborem veřejné zeleně městského úřadu jsme vytipovali několik desítek stromů, které nějakým způsobem nevyhovují. To znamená, že jsou ze zdravotního hlediska špatné, jsou velmi blízko budov, jsou přestárlé, čili tvoří nějaké nebezpečí a tyto stromy samozřejmě na základě povolení se kácí. Samozřejmě probíhá také údržba keřových výsadeb, to znamená keře se dělá výchovný řez, zmlazování keřů, tak aby zkrátka ta zeleň byla udržovaná. A u technických služeb ještě zůstaneme. Právě likvidace větví a zahradního odpadu je v poslední době předmětem nejrůznějších diskuzí. A to z důvodu nové povinnosti měst a obcí zajistit sběr a likvidaci komunálního biologicky rozložitelného odpadu. Město Otrokovice přitom tuto povinnost splňuje již 20 let. Novela zákona o odpadech ukládá od letošního roku obcím povinnost zajistit sběr biologicky rozložitelných komunálních odpadů. Laicky řečeno, to jsou odpady, kompostovatelné odpady, v podstatě odpady rostlinné zbytky. Je třeba říci, že ten zákon neříká, jakým způsobem to obec bude zajišťovat. V podstatě existují tři možnosti. Je to prostřednictvím sběrných dvorů, kde ve sběrných dvorech jsou umístěny kontejnery na rostlinné odpady, nebo prostřednictvím přistavovaných velkokapacitních kontejnerů někde na místa ve městě, anebo takzvanými biopopelnicemi, bionádobami, které dostávají obyvatelé přímo domů. Otrokovice v podstatě nemusí v současnosti dělat nic jiného, protože tuto povinnost splňují již 20 roků, protože před 20 lety
jsme vybudovali síť 15 sběrných dvorů, což dá se říct je na podmínky České republiky unikátní hustota sběrných dvorů, kam můžou občané ukládat různé druhy komunálních odpadů a samozřejmě včetně těchto biologicky rozložitelných komunálních odpadů. Čili tuto povinnost plníme již 20 roků. Nutné bylo samozřejmě vybudovat kompostárnu, kde ty rostlinné zbytky budou zpracovány na kompost. Tato kompostárna taky funguje již 20 roků, takže ten systém funguje efektivně. Důležité je říct, že se muselo do tohoto systému v posledních letech hodně peněz investovat. Využívali se k tomu dotační programy z evropských fondů. Investovali jsme do modernizace toho systému, do nakoupení techniky, strojů na kompostování, kontejnerů, téměř 10 milionů korun, z čehož větší část pokryly dotace právě z těch evropských fondů. O tom, že ten systém funguje, řekl bych velmi dobře, svědčí i množství odpadů, které jsou pozbírány každoročně. Za loňský rok to bylo téměř 1200 tun odpadů, zahradních odpadů, z čehož polovina pocházela ze sběrných dvorů, druhá polovina ze veřejné zeleně, z údržby veřejné zeleně. A k tomu je potřeba připočíst téměř 600 tun větví z ořezů stromů, taktéž z údržby veřejné zeleně, čili část se sbírá ve sběrných dvorech, část pochází z údržby veřejné zeleně, které taky z části končí na kompostárně, z části se využívají energeticky. Dostávám otázky od občanů, kdy budeme zavádět hnědé biopopelnice. Odpověď je jednoduchá, zatím to neplánujeme, protože tento systém, který máme, je, řekl bych, velmi efektivní, občané se na něho zvykli a není důvod zavádět to hnědé popelnice. Ono samozřejmě, tento systém těch popelnic přímo do domácnosti má své výhody i nevýhody. Výhodou je to, že občan to má samozřejmě doma, nemusí jezdit do sběrného dvoru. Zas na druhé straně, když má větší množství odpadu, nevleze se to do této nádoby. Nevýhodou je dražší systém. Samozřejmě je to pravidelný vývoz, který stojí peníze, kdežto tady se vyveze jednorázový kontejner ze sběrného dvoru a to je samozřejmě podstatně efektivnější. Další taková častá otázka, proč to děláme? Děláme to proto, protože je to v podstatě povinnost stanovená směrnicemi Evropské unie. Tyto povinnosti nám říkají, že do roku 2020 musíme více jak 50%, no minimálně 50% komunálního odpadu vytřídit. A tady ty biologicky rozložitelné odpady se musí omezit na 35% vůči roku 95. Čili jiná cesta není, než skutečně odpady důsledně třídit, zejména ty biologicky rozložitelné. A možná skutečně taková ta informace na závěr, kterou mnozí občané uslyšeli, od roku 2024, už v podstatě nebude možno nevytříděný komunální odpad ukládat na skládky vůbec. Bude muset být buď energeticky využit, čili spalován, anebo napřed kompletně dotříděn a teprve potom ten zbytek půjde na skládku. Jubilejní 10. ročník Mezinárodního halového fotbalového turnaje žáků se uskutečnil v sobotu v městské sportovní hale v Otrokovicích. Na palubovce se sešly družstva z České i Slovenské republiky. Domácí barvy hájili žáci SK Baťov 1930. Turnaj se tradičně koná jako memoriál bývalého fotbalisty Baťova Mirka Hlobila. Já jsem rád dnes přijal pozvání na vyhodnocení 10. ročníku memoriálu Mirka Hlobila. Mám k tomuto turnaji takový osobní vztah, protože jsem byl u toho, když před 10 lety vznikal, tenkrát jsem byl předseda fotbalového oddílu tady z kraje Otrokovice. Ten osobní vztah je i z toho důvodu, že jsme se s Mirkem znali, že jsme začínali spolu hrát fotbal tady u nás v Jiskře Otrokovice. Mirek byl šikovnější na ten fotbal, tak to dotáhl hodně daleko. To spojení právě jména Mirka Hlobila jako golmana vynikajícího a dětí, tedy žákovského turnaje, má svou logiku, protože Mirek, když skončil s aktivní činností, tak se věnoval trénování dětí, přípravky žáků. Zároveň, protože byl vynikající golman, tak si bral kluky, kteří chytali v bráně. Bohužel jeho předčasný skon mu potom už a ty zdravotní problémy potom neumožnili v té práci pokračovat dál.